OK, tak jsme v Rumunsku na závodech na Piatře. Tady bydlíme. Prolog máme až 7, ale jdeme se podívat dolů, tam už do depa, máme to nějaký přejezd do depa. Tak se tam jdeme podívat, co se tam, máme si nějakou limču už. Že už jsme se s té oblíkli brzo hodně, takže tak jo, tak tady teďka jede průvod vlastně k prologu. My startujeme sice až asi za 2 hodiny, ale jdem se podívat, kde to je, co a jak. A pak se možná ještě vrátíme na nějaké jídlo, máme času dost. Tak uvidíme, no, aby jsme věděli, kde to je. Tak máme po prologu tím, že jsme jeli vlastně hobby, tak jsme to měli takový trošku ošizený, což mě trošku mrzí, ale jsem tady poprvé, tak očuchávám právě hobby, ale příště asi už to budou muset být experti, protože ale ještě uvidíme, co zítra přichystají, no. Takže bylo to takový rychlý, no. Ale někde do 5. místa si myslím, že bych mohl být. Což jakoby je můj cíl. Pokud bych tady skončil do 5. místa, tak vím, že prostě mám mít experty. Takže prostě příště třeba na Pojaně nebo někde bych chtěl prostě experty, no. Takže jo, už je 8 večer. Takže jedeme si na pivko, na jídlo a spat. Zítra pokračování. Je tady sobota. Ty vole, jakých turistů tady jde, kurňa, tady na tu skálu nahoru, na ten Vyšlav. Sobota, jedeme na start. Včera v prologu to bylo 8. místo nakonec. Z nějakých 76. Takže jakože dobrý, ale čekal jsem to, že by to mohlo být do 5, ale se mi dobře. To se nepovedlo do 5. Takže dneska do toho musím pořádně šlápnout. A doufám, že ti přede mnou jsou nějací paliči, co třeba nemají tolik tu techniku zvládlou. A že by se třeba dali udělat na nějakým hard enduru. Tak uvidíme, no, budu tahat prostě, jak to půjde a uvidíme, jak to dopadne. Tak, tady jsou takový malý rozjištky, jenom trénink malý. Jsou tady i kluci ze 17.39. Tady jsou někde. Teď jedy myslím nahoru zrovna.
Můžeš. Tak jdeme na to. Hlava nastavená správně snad. Myslím moje, ne, na motorce. A... 1, 2... Jsem 8. na startu podle prologu včera vlastně. Takže uvidím, budu dohánět. Už teďka normálně teče pot, je hrozný vedro, tyjo. Hadice od pití se mě odpojila. Dobrý. Dobrý, OK. Já se to vytáhl. Dobrý. Yeah.
Sorry. Yeah.
Thank you.
Wow, to jsou panorámata, ty králo. Thank you.
První den, nebo první jakoby závodní den, takže druhý den máme za sebou. Bylo se mi celkem dobře, ani to nebylo nějaký jakoby, že by to bylo nějaký složitý. Takový prostě, nevím no. Bylo to takový rychlejší trošku. No však, viděli jste sami no. Ale nevím no, příště prostě asi do expertu no, ale kam je to poprvé, tak jsem si to chtěl zkusit. Takže, ale jo, se mi fajn, byly tam nějaké těžké věci. Jdem se vysprchovat, dáme nějaké jídlo. A zítra zítra to musíme pořádně zatáhnout, no. No tak jsme na startu třetího dne závodního. Tak nakonec jedu sedmá pozice, ale tam jeden borec tady není, tak vystartuju z šestý pozice. A takže uvidíme, no. Na žádný zázrak už to určitě nebude. Jestli se dobře povede, tak maximálně stáhnu jedno místo třeba. Jestli všechno dobře půjde, ale asi nic jako závratného se konat nebude. Yeah.
No, tak to máme za sebou. Bohužel kamera, já jsem měl špatně dotažený šroubek, takže mi kamera furt sklápila dolů. Takže dneska tam asi nic nebude. Ale uvidíme, jak to dopadlo, možná se nějaký místo stáhlo. Ale letěli jsme dneska dobrou palbu. Docvakl jsem se s borcem, který letěl tak jako hodně dobře, bych řekl. Takže já, abych ho stíhal, tak jsem letěl trochu za mou hranou a měl jsem málem hrozný crash, nevím, kdo nade mnou dneska stál, ale vycházelo to celkem. Takže, ale to mě jako donutilo mě to letět, no, když jsem jel s ním. Tak doufám, že aspoň třeba jedno místo jsem stáhl, uvidíme. A i Petr, co jede přede mnou, tak to vypadá, že to stáhl na trojku. Takže budem čekat na vyhlášení. Třetí místo. Byl čtvrtý vlastně a stáhl to. Takže ještě vyhlášení a pak asi 14 hodin se starou.